Tak se jdem podívat, co mě čeká tento týden. Mamka má narozeniny, ale ona chtěla ty sportovní pomůcky. Tak to jedině na eSportShop.cz. Tak a je objednáno. Teď si tam jenom zajedu. eSportShop.cz je internetový obchod s více jak 10 000 produkty pro 27 sportovních odvětví. Objednávejte online, zboží si můžete nechat zaslat nebo si ho vyzvednout na naší prodejně na adrese Zaotýlí 10 České Budějovice. Hejnček, prosím. Pokud si nevíte rady s výběrem, neváhejte nás kontaktovat. Náš proškolený tým vám skvěle poradí. Ať se jedná o fotbal, hokej nebo fitness, eSportShop je tou správnou volbou. Tyjo, to byla rychlovka. To bude mít mamka radost. Příště nakoupím určitě opět tady.